Nevím přesně rok ani kdy to bylo, kdy jsem začal fotit velkoformátem, ale ta událost byla to, že jsem se byl podívat ve Veletržním paláci, kde měl výstavu Claude Butcher, který fotí na obskurní formáty více než 8x10 palců. A mě ty fotky strašně zaujaly, protože já jsem si na kinofilmu fotil krajinky a najednou, když člověk udělal tu krajinku od něho, tak od ní stál 5 metrů, ona měla ten 1,5 na 2 metry, 2 na 3 metry a byly tam krásné detaily a když se k tomu blíž, tak ty detaily přibývaly, nepřibývalo zrno, nepřibývala neostrost. Takže jsem odešel nadšený z výstavy pana Bačera a asi za týden jsem si koupil Magnolu na inzerát a ve formátu 13-18 jsem si začal hrát s velkoformátem. Tak dále, no. Pak jsem ten 13-18 formát se mě zdá poměrně nešikovný, takže jsem se koukal po něčem jiným, protože 13-18 na kontakt je to málo, na zvětšování je to zase moc velký, takže jsem si pořídil Draflexe 6-9, což je takovej středoformát spíše, ale má už klasický pohyby, mám kazetu na filmy, na plan filmy, takže můžu si fotit každý film, jak chci a vyvolávat. Má i rolku, takže tam můžu dát diafilm a fotit si na diáčky. A nějakou dobu jsem působil tady s tím Graflexem, až jsme se s kamarádem jako spíš vsadili, že si vyrobíme foťák. Takže jsem vyrobil první velkoformát 8x10 palců. Ten se příliš nepovedl, takže se pak během dalšího, s tím jsem udělal asi 5-10 fotek jenom, ale teď se taky používá, že se kamarád ho má půjčený a fotí na něho, pokud vím, ale já jsem si udělal teďka tady ten boxík, co mám a s tím už teďka fotím vlastně 5 let. Ho občas, když mám čas, tak ho vytáhnu a zničím nějaký něco málo želatiny na filmech. Výroba toho foťáku netrvala zase tak dlouho. Já jsem ho vyráběl dlouho, ten foťák, ale bylo to daný tím, že během výroby fotoaparátu bylo stěhování, narození syna, člověk má jiné starosti, takže v reálu v mém podání to bylo několik let, asi 2-3 roky jsem ho vyráběl, ale spíš tak, že člověk to na rok odložil a rok se tomu nevěnoval, protože na to opravdu nebyl čas a myšlenky. Když jsem se potkal s truhlářem, tak když to viděl, tak k tomu dával přibližně tak den, možná 2 dny práce na jeho výrobu s jeho strojem. A v mém případě to bylo řezáno odlamovacím nožíkem na zemi na linoleu, takže ten foťák takhle může udělat prostě kdokoliv. Plus teda vypalování laserem z plechu, ale to zase už je technologie dneska zvládnutá, není s tím v podstatě problém. Uvažuji o tom, že by se udělal další foťáček, který by byl samozřejmě po všech stránkách lepší, byl by lehčí, tenčí, pevnější, stabilnější, ale zatím vlastně ne, to není síla a jak jsem byl obviňován, že i cesta může být cíl a já raději vyrábím fotoaparát, než fotím, tak teďka raději fotím, než bych vyráběl ten fotoaparát. Takže teďka rád bych vyrobil další, ale není to na pořadu dnešního dne, dnešního roku. Minimálně bych tam dal podmínku, že musí odrůst děti, aby na to byl čas. Já jsem už, když jsem jako začínal fotit, tak jsem raději fotil krajinky, než že bych fotil lidi. Krajinka má takovou výhodu, že když fotíte kapličku, tak ta vám si nestěžuje, že se blbě tváří, špatný světlo má. To nekecá vám do toho jako žena ženská, že jo? Takže takhle jsem spíš fotíval ty krajinky, anebo jsem fotíval, bavilo mě hodně fotit koncerty hudební, tam to teda byl kinofilmová záležitost, ale zase prostě teď na to v tu chvíli není tolik času, takže teď jsou na těch krajinkách a spíš si relaxuji a je to důvod, jak se dostat do přírody a vypnout na chvilku, protože když u toho focení na něco myslíte, tak ta fotka se nepovede, protože něco zapomenete, blbě to tam něco nastavíte a prostě člověk se na to musí soustředit a má půl hodinu, jak dlouho trvá ta jedna fotka zhruba udělat, tak ta půl hodinka, 3/4 hodinka prostě jako
má klid a když ho nemá, tak nefotí a nemá to cenu. Aby si ho půjčili od někoho. Aby si ho určitě ten velkofon od někoho půjčili a nekupovali ho, aby věděli, do čeho jdou. Jako když se podívají, udělám reklamu serveru temnákomora.cz, když tam vnesou dotaz, tak se najde někdo, kdo jim to minimálně ukáže, kdo jim to nechá ošahat, tady ty stroje, kdo jim to třeba i půjčí na víkend. Dělají se srazy, kde těch fotoaparátů zase je spousta různých typů, konstrukcí, a ať si to vyzkouší a pak teprve se rozhodnou aspoň trošku, co vlastně od toho chtějí, jestli to budou nosit, co budou fotit, a to jim ušetří spoustu času a peněz. Protože přece jenom ta výbava něco stojí a i si poměrně špatně schání. Takže ošahat si to, někde se prostě nechat si to někde ošahat, nechat si to ukázat, vyzkoušet a zase se tohle nebát. Já jsem se nějak nevzdělával umělecky, fotograficky, víceméně dřív to bylo pokus omyl ze začátku, pak bylo jako nějaký období, kdy člověk koukal po knížkách, spíš po knížkách než po internetu, protože na těch knížkách je klid se nad tou fotografií zase zamyslet, jak to ten fotograf asi dělal, jak to myslel, jak to chtěl udělat a zamyslet se, jestli to, já to chci podobně, nebo já to chci jinak fotit. A teďka už prostě spíš koukám, kdo co fotí, jak to fotí, a nebo spíš jako už fotím si tak, jak chci já a nechám se od toho moc kecat. Tak jako já fotografické projekty takhle nemám, prostě chodím na místa, které mám rád a rád si je fotím. Ono u toho projektu dělat to s někým, u toho velkoformátu je problém v tom, že ideální velikost fotografické skupiny je jeden fotograf. Protože když jdou dva, tak ten jeden zcela jistě postaví stativ do cesty toho druhého fotografa. A vzhledem k tomu, že ta fotografie trvá tu půl hodinu, 3/4 hodiny, tak od té doby řeka vyschne, stromy opadají a ideální skupina je prostě jeden fotograf velkoformátní. Když chodí dva, nedej bože tři, tak to už vyžaduje poměrně velkou toleranci k sobě a domlouvání se na to, kdo co bude fotit, protože další problém samozřejmě je, že když se nějaký objekt fotí, tak je to jedno nejlepší místo, odkud se fotí, a proto tam se zapíchne ten stativ a jako je mi žinantní pak přijít a ten svůj stativ dát do těch dírek, co tam byly, a přefocovat to znovu. Takže proto ideální je sál. Jinak zájemci o obecně velkoformátní fotografii, o klasickou fotografii, i barevnou teda, i když název tomu neodpovídá přímo, temnákomora.cz.